Ahoj, jmenuji se Hanka Hanke a vítám vás na dnešním online dne otevřených dveří, tentokrát s Lékařskou fakultou Ostravské univerzity. Během dnešního online dne otevřených dveří budete mít možnost seznámit se s naší lékařskou fakultou, seznámit se s obory studijními, které nabízíme, seznámit se s novinkami, které plánujeme pro následující roky. Představíme vám dokonce některé vyučující a garanty programů a doufám, že vás také přesvědčíme proto, že podat si přihlášku na naší lékařskou fakultu bude to nejlepší, co můžete udělat. Paní proděkanky, pane děkane, my si tady teďka budeme povídat o lékařské fakultě jako takové. Asi mi dáte za pravdu, že když se studenti, zejména tedy oboru medicíny, rozhodují, kam půjdou studovat, takže naše lékařská fakulta nebývá úplně tou volbou číslo jedna. Dávají často přednost, řekněme, kamenným univerzitám s bohatou historií, čemuž jde do jisté míry rozumět. Ale řekněte, pane děkane, proč by si při své doposud asi nejzásadnější volbě v životě měli vybrat právě naši lékařskou fakultu? Víte, naše fakulta je mladá, dynamická, stále se rozvíjející. A všechno má svá pozitiva, takže toto jsou silné stránky u nás v Ostravě. A můžeme si říct, že jsme fakulta nejmenší a to je opět výhoda, protože studentům se dostane nejvíce praktické výuky. A my teď začínáme budovat naši cvičnou nemocnici a tam rovněž studenti se dostanou víc než na jiných fakultách, v menších ročnících, k tomu, aby si sáhli v uvozovkách na pacienta, aby si vyzkoušeli prakticky mnoho věcí, na které jinde musí čekat. Paní proděkanko, pan děkan zmínil cvičnou nemocnici. Vy jste vedoucí toho projektu, nebo řešitelka toho projektu. Můžete ho tedy přiblížit, o jaký projekt jde a co konkrétně studentům předpokládám, že už v následujícím akademickém roce nabídne? Určitě. Cvičná nemocnice je vlastně pracovní název a je to simulační centrum, které vlastně má doplnit tu praktickou výuku, která probíhá v nemocnicích a v různých dalších zdravotnických zařízeních a v podstatě má jako poskytnout vlastně takovou tu bezpečnou praxi a možnost různých opakovatelností, protože studenti často se bojí k tomu pacientovi přijít a cokoliv s ním udělat. A tím, že ta cvičná nemocnice bude vybavena opravdu velmi věrně, jako klasická zdravotnická nemocnice, jak známe, tak budou moci beze strachu v podstatě přijít, vyzkoušet si na sofistikovaných softwarech a simulátorech veškeré ty rutinní záležitosti, které potom je poskytnou v praxi. Bude to v podstatě dvoupatrová budova. Už jsme opravdu začali rekonstruovat, takže opravdu předpokládáme, že v příštím roce touto dobou už se tam budou vzdělávat naši první studenti, takže už bude v provozu tento model vlastně té praktické výuky. A co to všechno obsahuje? Obsahuje to vlastně takzvanou přednemocniční, nemocniční, ale i postnemocniční vlastně fázi. Je to od urgentního příjmu, když se stane vlastně nějaký úraz, takže tam budeme mít vlastně i zásah zdravotnických záchranářů, včetně modelu sanitky, až po příjem na tom urgentu a potom následně vlastně, co se s tím pacientem děje, až po jakoby nějakou tu následnou péči. Ta následná péče většinou potom je i v jednotlivých oborech a končí to vlastně nějakou rehabilitaci, fyzioterapii a ergoterapii a to vlastně všechno bude obsahovat ta naše cvičná nemocnice. Takže bude vlastně sloužit nejenom studentům medicíny, ale vlastně studentům všech oborů, včetně tady těch zdravotnických. Přesně tak, protože lékařská fakulta, tak jak říkal pan děkan, tak je sice všeobecné lékařství, medicína, ale my máme širokou škálu vlastně zdravotnických studijních programů, veškerých, skoro vesměs bych řekla všech profesí, které vlastně to zdravotnictví potřebuje. Opravdu troufám si říci, že jsme jedni z těch nejlepších v České republice v této oblasti. A máme opravdu od takových těch technicky založených, jako laboranti, radiologové, až po ty, kteří vlastně pracují přímo s pacienty. A to jsou právě, jak už jsem říkala, fyzioterapeuté, ergoterapeuté, záchranáři, nutriční terapie,
ale taky, a to je naše taková jedna velká chlouba z těch zdravotnických programů, ošetřovatelství, která vlastně je u nás od bakalářského studia až po profesorské řízení. Ano, sedí tady s náma paní proděkanka, která je zároveň profesorkou a je garantkou právě oboru ošetřovatelství. Takže paní profesorko, já se zeptám, je to tedy tak, že ta věda se dá dělat v uvozovkách, když se zeptám takhle jednoduše, a dá se budovat akademická kariéra i v oboru, který je nelékařský? Určitě ano, jinak bychom tady nebyli a jinak bychom asi nehovořili o ošetřovatelství. My jsme velmi hrdí, že naše ošetřovatelské vědy na Lékařské fakultě v Ostravě dosáhly pomyslného vrcholu akademického. Určitě pro běžnou zdravotnickou praxi pro sestru stačí jenom bakalářské, případně magisterské vzdělání, ale pro to, abychom mohli nebo museli rozvíjet obor jako takový, tak potřebujeme pracovat jako na vědecké bázi. Určitě se to supportuje současně vědecká báze s akademickým růstem, protože vlastně výsledky se aplikují vlastně do pedagogické praxe. A možná k tomu, k té vaší otázce, určitě ano, jinak bez toho bychom nedosáhli tak daleko, jak jsme došli. Není to jednoduché, hlavně třeba pokud ještě máme praxi nebo vykonáváme praxi ve zdravotnických zařízeních, ale dá se to a myslím si, že jsme to důkazem. Já se ještě vrátím k panu děkanovi, protože mám jednu takovou otázku. My máme v názvu, že jsme Lékařská fakulta Ostravské univerzity. Tím, že vlastně se dnešní, řekněme, nebo tím, že se Den otevřených dveří natáčí online, tak do jisté míry to může být i výhoda, protože se na nás třeba mohou koukat lidé, kteří by se za jiných okolností k nám nepřijeli podívat, z jiných koutů republiky, ale mají tu možnost se podívat vlastně online na tohleto vysílání. Tak já se vás zeptám, pokud by se třeba měli rozhodnout pro naši Ostravskou lékařskou fakultu a pro Ostravu. Oba dva jsme z Ostravy, nebo žijeme tady už nějakou dobu, tak se asi shodneme na tom, že to přízvisko Černá Ostrava už dávno neplatí a že se Ostrava v posledních letech posunula obrovským směrem. No, je to určitě tak, ale já Ostravák nejsem původem a našel jsem tady svůj domov před 20 lety a skutečně jsem tady doma. Myslím si, že i mnoho dalších kolegů. Ostrava je mimochodem univerzitní město, jsou tady dvě velké univerzity a mnoho studentů z různých částí České republiky, když jsem dorazil na studia, dokonce i z jiných zemí, když jsem dorazil na studia, tak tady zůstali i z jiných kontinentů, tak tady zůstali a vlastně už Ostravu považuji skutečně za svůj domov a zůstanu tam tady po celý zbytek svého života a i profesního života logicky. Ostrava každého překvapí, kdo sem přijde právě jaksi s tou nálepkou toho hornického černého města, jak je to zelené město, když vyjde na věž radniční nebo na věž v dolní oblasti Vítkovic, tak vidí kolem sebe spoustu zeleně. Je to město mladých lidí a dokonce v následujících letech se to bude ještě rozvíjet, protože Ostrava se bude měnit v tomto smyslu ještě více a bude asi probíhat částečný útlm některých oblastí, hlavně těžkého průmyslu a na úkor toho se bude rozvíjet právě vlastně věda, vysoké školství a vlastně ty podmínky pro mladé lidi se tady budou ještě zlepšovat. A musím říct, že i naše samotná lékařská fakulta se nachází v krásné části města, kde se mimochodem narodilo spousta Ostraváků, jsem to řekl krátce, schválně, protože na místě naší hlavní budovy, kdy si stála zábřeská porodnice a skutečně mnoho lidí, když to navštíví, říká, toto je místo, kde jsem přišel na svět nebo kam jsem chodil za svými dětmi, když se narodili. Je to nádherné místo obklopené zelení, kde jsou dokonce veverky a zajíci a podobně a hned vedle je sportovní zázemí. Je to město ale bohaté na kulturu, je to skutečně město kultury, takže si myslím, že i ty volnočasové aktivity jsou tady pestré a i ty projekty, které se budou týkat v následujících letech jak Ostravské univerzity, tak města Ostrava jako takového, takže nabídnou mnoho zpestření i pro volný čas, nejenom pro studium, pro ty, kteří by sem dorazili, aby se vzdělávali ve všeobecném lékařství nebo v jakémkoliv jiném zdravotnickém či nezdravotnickém oboru.
Děkuji moc. Tak já věřím, že to naše úvodní povídání třeba přesvědčilo několik studentů, kteří ještě doteď třeba váhali a nakonec si k nám tu přihlášku podají. A já myslím, že všichni můžeme tady potvrdit, že udělají jenom dobře. Určitě. Budeme se na ně těšit. O studentském životě, o tom, jestli na něho vůbec zbývá čas na nějaké koníčky a mimoškolní aktivity, tak o tom si budu povídat se dvěma studentkami lékařské fakulty, s Anetou Sýkorovou a Karolínou Kiškovou. Děvčata, vy obě studujete na naší lékařské fakultě všeobecné lékařství. Studium medicíny je, řekla bych, jedno z nejnáročnějších oborů. A tak se zeptám, máte nějaký prostor nebo čas vůbec na své koníčky, nebo se stává koníčkem čistě studium medicíny? Tak ano, jak jste řekla, tak studium medicíny je velice náročné, hlavně co se týče toho množství učiva, které se musíme naučit. Každopádně, když si to student dobře rozplánuje a nějakým způsobem si navrhne svůj studijní plán, tak ty koníčky se dají stíhat. Ale takových těch 70 až 80% zabere to studium medicíny. Potkáváte se s ostatními studenty i mimo učebny a posluchárny? Máte vůbec prostor na to se potkávat třeba někde v hospodě? Prostor máme. Potkáváme se různě, právě jak jste říkala, na nějakých třeba restauracích, nebo jezdíme spolu na výlety, ale asi nejčastěji se setkáváme na akcích pořádané studentskou organizací IFMSA ve spolupráci s lékařskou fakultou. Ty pořádají například třeba grilovačku nebo opékačku, to jsou velice oblíbené akce, kde se griluje maso a je tam velice příjemná atmosféra, nebo pořádá třeba ples reprezentační vlastně lékařské fakulty, a nebo třeba v neposlední řadě nějaké večerní zábavy, kde se všichni společně bavíme a odreagujeme se. Takže to jsou vlastně akce, kde mají možnost se potkat nejenom medici, ale všichni studenti lékařské fakulty, to znamená i studenti zdravotnických oborů. Přesně tak. Potkáme se tam všichni, včetně třeba i nějakých profesorů, například na té grilovačce. Už to bylo zmíněno, organizace IFMSA. Můžete ji přiblížit, o jakou organizaci se jedná? Určitě. IFMSA je mezinárodní nezisková organizace sdružující mediky po celém světě. Pro spoustu lidí je IFMSA jenom těžko vyslovitelná zkratka. Pro nás mediky a nově i pro jiné nelékařské obory u nás na fakultě je to vlastně možnost, jak se aktivně a smysluplně zapojit do dění na veřejnosti, trošku do osvěty a někomu nějak pomoct. Vy jste si sebou vzali parťáka, vidím, že máte medvídka. Proč? Parťáka tady máme, protože medvídek symbolizuje vlastně náš jeden z nejzaběhnutějších projektů. Ten projekt se jmenuje Nemocnice pro medvídky. V rámci tohoto projektu chodíme do školek za malými dětmi a snažíme se je trošku naučit něco o lidském těle, o orgánech a zbavit je trošku strachu z bílých plášťů, aby se doktorů nebáli, aby prostě za nimi chodili rádi. A často se nám stává, že jsou nadšení a že na konci nám taky řeknou, jako, že by taky jednou chtěli být doktoři, takže třeba tady jednou budou sedět oni. Za náma běží fotografie, ze kterých jde vidět, že vlastně projekt Medvídek není jediný, když to takhle zkratkovitě teďka nazvu. Co dalšího ještě děláte? Já vím, že děláte i akce pro veřejnost zaměřené na zdraví, takže určitě to spektrum těch akcí bude asi široké. Jo, spektrum máme určitě široké, jednak se věnujeme různým školením, jak v těch školkách, tak na základních a středních školách. Učíme první pomoc, sexuální výchovu, s maturanty se bavíme o tom, jaké je studium medicíny a jak se na lékařskou fakultu dostat. Co se té veřejnosti týká, tak tam šíříme osvětu v rámci různých mezinárodních dní, třeba Světový den diabetu, Den boje proti AIDS, projekty v rámci Movembru. Těch akcí je opravdu spousta, snažíme se vždycky se s veřejností o tom pobavit a rozšířit o tom nějaké povědomí. Jinak jako pořádáme projekty i pro nás mediky, pořádáme kurzy EKGčka, teď budeme mít nově projekt kanilace, nebo chirurgické šití,
A v rámci AFMSI taky můžeme vyjíždět na stáže, což je velké plus. V tom nás podporuje i fakulta, hlavně finančně. A jezdíme vlastně po celém světě. Studenti od nás byli v Hondurasu, v Brazílii, Portugalsko, tak jako všude. Na závěr se ještě zeptám, protože vlastně v úvodu jsme se o tom bavili, že jste zároveň studentky všeobecného lékařství. Tak se vlastně vrátím zpátky k té naší lékařské fakultě Ostravské univerzity. Jak se vám na ní studuje? Jste rádi, že jste si vybrali zrovna naši lékařskou fakultu? Tak jestli můžu začít, já jsem velice ráda. Mě tady hlavně vyhovuje to, že nás je v tom ročníku málo, i nás v těch skupinkách málo, takže se dostaneme na operační sály. Každý vlastně máme svého pacienta, takže tady ta výuka je velice individuální oproti ostatním lékařským fakultám. Já s tím jenom souhlasím. Děkuju vám moc, děvčata. Taky. Já děkuju. Kam všude mohou studenti vycestovat v rámci absolventských stáží nebo studijních programů? Tak o tom si budu povídat s paní profesorkou a proděkankou pro zahraniční vztahy Dariou Jarošovou a také s jedním ze studentů, nebo dnes už absolventů všeobecného lékařství, doktorem Kubou Vysockým. Paní profesorko, my si tady budeme teďka povídat o cestování. Vy jste mimo jiné proděkankou pro zahraniční vztahy, tak já předpokládám, že i naši studenti mohou cestovat a zeptám se, kam v rámci studentských pobytů nebo absolventských stáží vlastně mohou vycestovat. Tak studenti na lékařské fakultě mají spoustu možností cestování do zahraničí. Jednak je to klasický Erasmus program, který už běží, je to nejstarší program Evropské unie, který už běží vlastně od 90. let, kde můžou procestovat vlastně země v Evropské unii. My máme uzavřeno více než 50 smluv a naši studenti se můžou vycestovat do zemí od vlastně pobaltských států přes střední, severní, jižní Evropu a končíme vlastně až na Kypru a v Turecku. To je v Evropě. Mimo Evropu mohou využít krátkodobějších i dlouhodobějších pobytů. Ty krátkodobé pobyty jsou to destinace, s kterými spolupracuje přímo lékařská fakulta. A je to třeba například Sumatra, Indonésie, Malajzie, Tajvan, Ghana. Jako příklad třeba můžu uvést, že před několika lety byly dvě studentky ošetřovatelství v Ghaně na 14 dnů a participovali na očkování chudých dětí v komunitě. Dlouhodobější pobyty mohou realizovat naši studenti v rámci univerzitního programu VIA, ty jsou na půl až jeden rok. A jsou to destinace velmi zajímavé, protože to většinou jihovýchodní Asie, jižní, severní Amerika, Afrika. A zase třeba jako příklad bych uvedla, během posledních dvou let byli naši tři studenti v Austrálii a v Peru. A potom ještě bych chtěla závěrem zmínit, že naši studenti se účastní taky z pohledu svého studijního zaměření i vlastně pomoci rozvojovým zemím a účastní se humanitárních misí, ať už to jsou třeba země africké, jako třeba Kenya, Madagaskar a ještě možná závěrem, pro zajímavost, naše fakulta má možná jako jedna z mála svoji vlastní zahraniční výukovou nemocnici v Malawi, kde studenti jezdí na zdravotnické mise. To zní tak krásně, že pomalu začínám litovat toho, že jsem na lékařské fakultě nestudovala. Tady ve studiu je s náma i Kuba. Kubo, já teda prozradím, že ty jsi absolvent medicíny, studoval si všeobecné lékařství a ty jsi vlastně během svého studia využil možnosti vycestovat. Tak jenom jestli by si nám třeba prozradil, kam jsi vycestoval a co ti to dalo? Vyjel jsem do Dánska, konkrétně do Kodaně. Vyjel jsem na pracovní stáž v rámci Erasmu. Rozdíl oproti té studijní stáži je ten, že se o to protáhne o tu dobu stáže po tomto studium, takže to je takové menší mínus té stáže. Ale v žádném případě bych to neměnil, protože ty pozitiva, která to přinese, tak to jsou mnohem větší opravdu. Ty zkušenosti, které jsem nabyl během 10 měsíců, které jsem strávil na ortopedické klinice a na traumatologické klinice v Kodani v Dánsku, tak opravdu to, tady ty zkušenosti bych jako nezískal zdaleka v České republice v takovém rozsahu, které mi právě umožnil ten Erasmus. Takže to můžu jenom doporučit a opravdu to stálo za to vyjet.
Je to teda tak, že skutečně lékařská fakulta podporuje ty studenty k tomu, aby vycestovali, a pokud ano, tak jakým způsobem? V podstatě zařídila lékařská fakulta veškerou administrativu s tím spojenou, s tím výjezdem. Já jsem si po své ose nalezl to pracoviště, které bych chtěl navštívit v rámci té pracovní stáže, což je běžné takto, a následně lékařská fakulta zajistila veškerou administrativu a vlastně díky tomu jsem získal stipendium právě z toho programu Erasmus+ a mohl jsem si dovolit teda vyjet do toho Dánska. Paní profesorko, já se ještě zeptám, protože my máme opravdu široké spektrum oborů. Je to tedy tak, že vycestovat mohou jak studenti bakalářských programů, tak i těch magisterských, že vlastně ty možnosti na fakultě jsou opravdu široké? Je to tak. Naši studenti mohou vyjíždět ve všech studijních oborech a ve všech studijních stupních, ať už to je bakalář, magister, doktorský stupeň studia a taky i prezenční i kombinovaná forma studia, což je jako většinou novum, protože dříve se vyjížděl jenom v prezenčním studiu. Já vám děkuju moc a věřím tomu, že i třeba tohle povídání přesvědčí některé studenty, že podat si přihlášku k nám opravdu bude to správné rozhodnutí pro ně. Děkuji. Co si představit pod pojmem všeobecné ošetřovatelství a proč je u ošetřovatelské profese důležitá lidská komunikace? Tak o tom si budu povídat s garantkou oboru všeobecného ošetřovatelství, paní doktorkou Radkou Kozákovou. Dobrý den, paní doktorko, my se tady budeme dneska bavit o tématu všeobecného ošetřovatelství. Já když řeknu všeobecné ošetřovatelství, tak mě osobně se třeba vybaví sestřička pečující na lůžku o pacienta. To je ale asi hodně zjednodušená představa. Uplatnění všeobecné sestry je poměrně široké. Uplatní se nejen u lůžka, ale také se může uplatnit v ambulantních zdravotnických zařízeních, může pracovat v sektoru soukromém, v ošetřovatelské péči, například v agentuře domácí péče, v mobilní hospicové jednotce, taky v ordinacích praktických lékařů, jiných specialistů a samozřejmě může pracovat třeba i v sociálních službách, které poskytují zdravotní péči, například v domovech pro seniory. Naše lékařská fakulta má s výukou studentek, studentů všeobecného ošetřovatelství bohaté zkušenosti. Máme za sebou už celkem bohatou historii. Přesto se zeptám, proč by si studenti, pokud tedy zvažují tento obor, měli vybrat zrovna naši lékařskou fakultu? Tak kromě již zmiňovaných mnohaletých zkušeností, které máme ve vzdělávání všeobecné sestry, tak určitě jsme schopni nabídnout kvalitní vybavení a zázemí, odborníky z praxe, které nám učí, a také určitě to jsou kontakty na zdravotnická zařízení, kdy studenti už v průběhu praxe třeba si můžou mít nějaké zkrácené úvazky. Potom určitě stojí za zmínku, že máme dobře vybavené specializované odborné učebny, ve kterých probíhá výuka, kde se učí dovednosti, dostávají materiály v tištěné, respektive v elektronické formě. Potom určitě mohou vystudovat nebo mohou studovat v zahraničí. Mohou jet v rámci Erasmus+ do mnoha zemí, mohou se podílet na ošetřovatelském výzkumu a v podstatě tyto poznatky třeba aplikovat i do praxe samozřejmě a publikovat v našem časopisu. A o co se určitě také snažíme, je individuální přístup k studentům a v případě nějakých nesnází můžou nejen kontaktovat pedagogické poradce, ale mohou se také obrátit na poradenské a kariérní centrum. Mají o tenhle obor zájem muži? Mají. Máme aktuálně asi 8 studentů ve všech ročnících, v prezenční, v kombinované formě a určitě budeme rádi, když naše řady rozšíří. Takže pokud nás nějací sledují, tak vzkaz pro ně, ať neváhají a určitě je rádi na naší škole přivítáme. Ať rozšíří naše řady určitě. Já, když jsem se trošku dívala na tu náplň studia, tak jsem si všimla, že je hodně zaměřeno i na správnou efektní komunikaci, jak správně umět komunikovat s pacientem. Je tam hodně těch předmětů zaměřeno právě na tohle. Tak já se zeptám, proč je, řekněme, to umění správné komunikace s pacientem tak důležité pro ošetřovatelskou profesi? Tak komunikace je v podstatě nevyhnutelnou součástí veškerých činností sestry. S komunikací v podstatě sestra získává informace od pacienta, edukuje je, motivuje je, navazuje vztah, buduje ten vztah a také se jako v rámci nějakých interpersonálních vztahů samozřejmě tu komunikaci používá. A naši studenti by se měli naučit, nebo až teda absolvují tento obor, tak by měli porozumět komunikaci verbální, neverbální, měli by znát základní pravidla terapeutické komunikace, kterou by měli aplikovat samozřejmě v rámci komunikace se specifickými
potřebami pacientů a v rámci psychologických jako věd samozřejmě by měli porozumět a poznat také jako prožívání nemocného člověka. Já vám moc děkuju za odpovědi a studentky bych teda vyzvala, pokud mají zájem, tak myslím, že lékařská fakulta je určitě to pravé místo, kde mohou studovat. Jestli mě nějak ještě doplníte. Já si myslím, že opravdu stojí za to na lékařské fakultě studovat a těšíme se na setkání s vámi všemi. Děkuju moc. Je práce v pediatrickém ošetřovatelství víc poslání nebo povolání? A dá se i v nelékařské profesi dělat věda? Tak na to mi bude odpovídat paní docentka Lucie Sýkorová. Paní docentko, my si tady teď budeme povídat o pediatrickém ošetřovatelství. Když se řekne pediatrické ošetřovatelství, co si pod tím představit? Studium pediatrické ošetřovatelství dává vlastně studentům kvalifikaci, profesní kvalifikaci dětská sestra a možnost působit v tomto povolání bez odborného dohledu. To znamená, že ten student se musí během svého studia naučit individuální ošetřovatelské péče pro všechny děti od narození až po třeba dospělý věk. Tito studenti se musí naučit opravdu své ošetřovatelské výkony plnit bezchybně, rychle, zodpovědně, bezpečně, ale tak trošku i s takovou laskavou tváří. Protože ty výkony ošetřovatelské nejsou vždycky pro dítě příjemné. Dítě si ten zážitek z odběru krve, aplikace injekce mnohdy nese až do dospělosti. Ovlivňuje to jeho další spolupráci se zdravotnictvím. Ta dětská sestra v podstatě při každém kontaktu s dítětem u něj tvoří, buduje takovou osobní zodpovědnost za zdraví, takový pozitivní postoj k tomu zdraví a péči o něj. Proto musí zvládat také velmi dobře komunikaci a nejen s dítětem, ale i s jeho rodiči. Kde všude se absolventi tohoto studia posléze mohou uplatnit, protože já vím, že vy konkrétně třeba pracujete v mobilním hospici, takže to asi nejsou jenom nemocnice, že ta místa, kde by se potom eventuálně mohli uplatnit, že jich je asi mnohem víc. Ano. Samozřejmě záleží na výběru působiště toho absolventa, jestli si zvolí primární sféru zdravotnictví. Tam bude určitě ta spolupráce v tandemu lékař-sestra, ale ta sestra dětská může i samostatně provádět třeba návštěvní službu, může sledovat plán preventivních prohlídek, očkování, dispenzární péče, ale potom může působit i tady v té sekundární zdravotní péči či v terciární a to už můžou být další zařízení, veškeré nemocnice, dětská oddělení, ale také třeba stacionáře, dětské léčebny, lázně, ozdravovny. Já už jsem to zmínila. Vy kromě toho, že působíte na lékařské fakultě, tak také pracujete v mobilním hospici Ondrášek. Já se proto zeptám, že vy jste byla mimochodem letos i oceněna jako sestra roku v soutěži Moravskoslezského kraje. Je profese nebo práce v pediatrickém ošetřovatelství víc poslání nebo profese? No, já se domnívám, že vůbec působení dětské sestry a její práce, že je spíše posláním, ale současně taky náročným, zodpovědným, mnohdy vyčerpávajícím povoláním. Domnívám se, že během života každé té dětské sestry se obě tyto oblasti, poslání, povolání, že se prolínají s různou intenzitou, velmi individuálně, v závislosti na nějakých životních zkušenostech, profesních zkušenostech, ale že každá ta dětská sestra vkládá do toho svého povolání i kus toho srdíčka. A
Teď zase ještě odskočíme trochu do jiné oblasti, a to do oblasti vědy. Protože já prozradím ještě jednu věc. Vy jste vlastně naše první docentka v oboru pediatrického ošetřovatelství. Já bych řekla, že počet docentek v tomto oboru by se asi dalo napočítat na prstech maximálně obou ruk. Takže se zeptám, i v tomto oboru, jako je pediatrické ošetřovatelství, se tedy dá na naší fakultě, dá se věnovat vědě, vědecké práci? Já bych maličko možná poupravila. Ano. Vlastně ta, co se týká té habilitace, tak ta je pouze v oboru ošetřovatelství. Nicméně v oblasti pediatrického ošetřovatelství se naši studenti určitě mohou vědě věnovat. A to zejména ve studijním doktorském programu, také ošetřovatelství. My aktuálně i v minulosti máme několik úspěšných absolventů tohoto studijního programu a jsou mezi nimi i dětské sestry, které se v podstatě věnují zejména jako zlepšení takové té ošetřovatelské péče u dětí. Je to zejména oblast vývoje nových metod hodnocení a hodnotících nástrojů dětské populace, takže se domnívám, že opravdu i ta vědecká činnost na naší univerzitě a zvlášť teda na Lékařské fakultě Ústavu ošetřovatelství a porodní asistence je možná, může se v ní student realizovat. V následném vývoji vlastně tito studenti s námi spolupracují, jsou členy vědeckých týmů a buď to teda předávají své poznatky také ve vzdělávacích institucích, a nebo i v rámci svých manažerských pozic. Já vám, paní docentko, moc děkuju za to, že jste tady byla, ale i taky za to, co děláte. Je to krásná profese. Děkuju. Já moc děkuju. Proč je porod vnímán striktně jako ženská záležitost a proč se na obor porodní asistence nehlásí muži? Tak o tom si budu povídat s garantkou oboru porodní asistence, paní doktorkou Bohdanou Dušovou. Paní doktorko, my si tady dnes budeme povídat o tématu porodní asistence, respektive o studijním oboru porodní asistence. Je to téma, které se může zdát ryze ženské. A já se zeptám, proč to podle vás tak je? Proč se na obor porodní asistence nehlásí žádní muži? Protože když si třeba vezmu lékaře, gynekology, tak už se dneska nikdo na ně zvláštně nedívá. Ale na tento obor se asi muži moc nehlásí. Je to tak? Dobrý den, děkuji za otázku. Možná důvodů by bylo více. Jeden z těch důvodů může být i kulturní zvyky naší společnosti. Přece jenom do dneška u porodu jsou, jak říkáte, vy ženy, když se nám říkalo porodní báby, báby pupkořezné. Takže by to mohlo být tady tyto kulturní zvyky naší společnosti. Dalším důvodem by to mohlo být, že přece jenom ty ženy jsou více empatičtější než muži. A ten muž nemá možnost ten porod si prožít. Každopádně já teda řeknu ale jednu perličku, kterou od vás vím, a to je to, že Česká republika má, nebo v Česku máme jednoho absolventa tohoto oboru a ten absolvent pochází právě z naší lékařské fakulty. Každopádně, ať už se na nás teď dívají ženy nebo muži, zeptám se, pokud by přemýšleli tedy o oboru porodní asistentky, porodní asistence, proč by si měli vybrat právě naši lékařskou fakultu? Důvodu je několik. Já občas se ptám těch studentek, proč si zvolili naši lékařskou fakultu, ať to mám ty informace od těch studentek. A každým rokem mi ty studentky sdělují, proč. Velmi mě potěšilo, že ty studentky, teď to bylo druhého ročníku, že jsme měli takovou diskuzi, že jsme první fakulta nebo Ostravská univerzita, kde ten obor se začal vyučovat na vysoké škole jako bakalářské studium a to bylo od roku 2001. Takže je zaujala ta historie té naší lékařské fakulty. Pak, že máme moderní novohezkou budovu a moderní technologii, to je velmi zajímalo. Pak, že vlastně je to blízko jejich domova. A další taková, co je zaujalo, že mají možnost mít praxi v místě bydliště, což je pro ně, pro tady tento obor porodní asistentka velmi výhodné. Já na tu praxi asi rovnou navážu, protože naše lékařská fakulta
logicky nejvíc spolupracuje tady s naší ostravskou fakultní nemocnicí. To znamená i zdejší, nebo tady naše studentky, porodní asistentky chodí nejspíš na praxi, předpokládám, do fakultní nemocnice. Pokud vím, oni i během koronavirové pandemie pomáhali vlastně porodním asistentkám ve fakultní nemocnici, protože byli přece jenom víc vytíženější s ohledem na tu situaci. Ale pokud třeba by si chtěli vyzkoušet nějaké komornější prostředí, protože fakultní nemocnice má největší porodnici tady u nás v regionu, mají třeba tu možnost i praxe někde jinde v nemocnicích, v porodnicích? Ano, mají, protože my máme porodní asistent, nebo obor porodní asistentka musí mít akreditaci ty nemocnice pro výuku, speciálně pro výuku odborné praxe pro porodní asistentky. A my máme smlouvu s 11 nemocnicemi a těch 11 nemocnic v Moravskoslezském kraji akreditováno právě pro tu praktickou výuku těch porodních asistentek. Takže mají tu možnost. Máme jich 11, ostravské jako je fakultní nemocnice, jak říkáte, městská nemocnice, vítkovická nemocnice, AGEL. Pak mají možnost Opava, Frýdek, Místek, Třinec, Přerov, Valašské Meziříčí, Vsetín a další. A je to výhodné v tom, že ty studentky musí za dobu toho studia splnit několik výkonů, aby mohly ukončit to studium. To je dáno vyhláškou 39 z roku 2005 a v rámci kvalifikace Evropské unie. A získají ten titul, že mají možnost pracovat i v zahraničí, takže musí splnit některé výkony. A jeden z těch výkonů je odvedení 40 fyziologických porodů. Takže pro ně je to velmi výhodné, že jsou jakoby v místě bydliště a můžou si do té porodnice kdykoliv k těm porodům přijít. Moje poslední otázka bude směřovat spíše do vědy. Vy sama máte titul před jménem, titul za jménem, to znamená, že i v tomto oboru se můžete věnovat vědě a budovat si akademickou kariéru. Já se zeptám, proč třeba vy jste se rozhodla dál v tomto oboru vzdělávat? No, pedagog nebo vyučující na vysoké škole má nejenom teoretické znalosti, ale hlavně musí mít i praktické zkušenosti a dovednosti a při tomto oboru porodní asistentka obzvlášť. A jak všichni víme, ve zdravotnictví jsou stále nové věci a ten vyučující musí být v praxi, aby ty nové věci, ty praktické dovednosti a poznatky získal a mohl je potom předávat těm studentkám při tom studiu. Já vám, paní doktorko, moc děkuji za odpovědi. Děkuji. Naschledanou. Co všechno je dnes v náplní práce takového záchranáře a je podmínkou pro toto povolání dobrá fyzická zdatnost, tak o tom si budu povídat s garantkou tohoto programu, paní doktorkou Sabinou Psanerovou. Paní doktorko, my si tady teď budeme povídat o oboru záchranářství. Já jsem si pročítala některé diskuze, na kterých vlastně studenti řešili to, zda jít studovat vysokou školu, pokud chci být záchranářem. Někdo tam například radil jít vystudovat všeobecnou sestru a poté si udělat certifikovaný kurz. Tak já se zeptám, pokud se chce člověk stát záchranářem, proč by měl jít studovat vysokou školu? Proč zrovna tento obor? To je úplně jednoduché, protože když si někdo vybere obor zdravotnické záchranářství a chce být opravdu dobrý záchranář, tak si musí vybrat vzhledem k tomu oboru právě to vysokoškolské vzdělání. A další věc je ta, že vlastně ten zdravotnický záchranář už se neotevírá na vyšších odborných školách a legislativně je to tak, že ani není možné studovat jiným způsobem. Lehce vysvětlím v krátkosti. Jedná se o to, že všeobecná sestra nemůže být přijata na záchrannou službu, pokud nemá nikoli certifikovaný kurz. Je to specializační studium, které musí absolvovat a do toho může nastoupit, až když je zaměstnancem právě té záchranné služby. Takže zkusit to může tímto způsobem, ale dostane se maximálně třeba na pozici řidiče. Tak a to je přesně můj druhý dotaz. Pokud tedy student úspěšně absolvuje tento program a stane se z něj záchranář, kde všude se pak může posléze uplatnit, aby neskončil jako řidič? Tak pokud absolvuje úspěšně, tak samozřejmě dveře jsou otevřené a není to jenom zdravotnická záchranná služba, kde se dostane do posádek výjezdových,
a nebo třeba na zdravotnické operační středisko, ale je to i zdravotnické zařízení, kde může nastoupit na oddělení anesteziologicko-resuscitační, na jednotky intenzivní péče a nebo na urgentní příjem. Já, když vidím třeba záběry v televizi z nějaké, řekněme, akce, v uvozovkách akce záchranářů, tak samozřejmě často vidím ty statné muže, jak běží s tím kufříkem do těch schodů nebo snášejí na tom lůžku ty pacienty. Řekněme, je nějaký předpoklad, který by člověk měl mít, aby šel studovat tento obor? Například musí být fyzicky zdatný? Je to nedílnou součástí nebo podmínkou pro třeba to studium jako takové? Teď mě trošku zamrzelo, že jste řekla, že to musí být člověk zdatný, že nejsem prototypem toho zdravotnického záchranáře, já když jsem garant toho oboru. Ale pravda je, že určitá fyzická zdatnost tam musí být. Není to jenom třeba o samotném transportu toho pacienta, ale samotný ten výkon někdy je fyzicky náročný. Jsou to podmínky nejenom fyzicky náročné, ale třeba i náročné, co se týká psychického vybavení, takové té zdatnosti, umění improvizovat. Je spousta věcí, které vlastně spadají do takového toho super záchranáře, kterého si představuje. Vy už jste se zmínila, vy vlastně nejste člověk, byť tedy máte akademické tituly, tak vlastně nejste člověk, který působí jen v té akademické sféře, ale jste člověk z praxe, který zároveň vlastně stále působí v té oblasti záchranářství. Tak já se jenom zeptám, jakým způsobem studenty v rámci praxe na to jejich povolání přichystáme, nebo vlastně jakým způsobem z nich uděláme dobré záchranáře? No, to je složitá otázka, protože abych vám mohla odpovědět, tak začnu takovou malou definicí té urgentní medicíny. Urgentní medicína je strašně široký obor. Jo, strašně široký a opravdu je to ode všeho něco. Každý medicínský obor, kde se setkáme s nějakým akutním stavem, tak je výzva pro záchrannou službu. Takže ten student se setká opravdu jak s malým dítětem, nebo třeba i novorozencem, když by se jednalo o vedení porodu, tak se setká s člověkem, který je třeba starý, setká se s problémy, které se vážou na oblast gynekologie, na oční lékařství a tak dále. Takže to spektrum je opravdu široké. A proto i ten obor je provázaný tady tímto, i všechny ty praxe vlastně na sebe takhle navazují. Ty praxe, které my plánujeme, tak plánujeme od prvního ročníku, už od zimního semestru, kdy je to takové seznámení s nějakým standardním oddělením, tak aby měli základ i právě třeba nějakého ošetřovatelství. A pak navazují ty praxe na specializovaných pracovištích, jako je třeba popáleninové centrum, jako je to oddělení anesteziologicko-resuscitační, jako je dětské oddělení a spousta dalších. Myslím, že my jsme jedna z mála škol, která nabízí možnost studia kombinovanou formou tady u tohoto oboru. A já jsem narazila, nebo i ze svého osobního, řekněme, života, znám pár lidí, kteří se třeba rozhodli pro to udělat ve svém životě změnu a rozhodli se i třeba v pozdějším věku vystudovat tento obor právě, řekněme, kombinovanou formou. Ale samozřejmě jsou to třeba lidé, kteří už mají své rodiny, děti a tak dále, takže musí zároveň pracovat na plný úvazek. Dá se vlastně, řekněme, při té práci tento obor jako vystudovat? Jak časově to náročné je, pokud nás třeba sleduje, dejme tomu někdo, kdo o téhle té možnosti přemýšlí, je to vůbec jako v jeho silách tenhle ten obor vystudovat? Změna přináší oběti. To znamená, že pokud se rozhodnu pro tak velkou změnu, že z profese, která je úplně mimo medicínu, se rozhodnu studovat to zdravotnické záchranářství, tak ta oběť bude daleko vyšší. Ty předměty jsou teoretické a jsou praktické. Část té praktické výuky probíhá v odborných učebnách a potom jsou praxe, které jsou přímo ve zdravotnickém zařízení. A právě u té kombinované formy člověk, který je takzvaně nezdravotník, tak je musí absolvovat v plném rozsahu
a v té délce těch 3 let toho studia je to 1824 hodin u nás, což je hodně. Děkuji moc za odpovědi. Já myslím, že snad dostali všichni studenti, kteří nás nyní sledují, odpovědi na své případné otázky. Pokud by se chtěli ještě na cokoliv doptat, můžete se ptát ještě v průběhu vysílání. Já vám, paní doktorko, moc děkuji a přeji mnoho, mnoho spokojených studentů. Děkujeme za pozvání. Co všechno je dnes v náplní práce laboratorního diagnostika a mohou se podílet studenti laboratorní diagnostiky na vědě a výzkumu? Tak o tom si budu povídat s proděkankou pro studium a celoživotní vzdělávání paní magistrou Ivonou Závadskou. Paní proděkanko, my si tady teď budeme povídat o oboru laboratorní diagnostiky. Tak já se rovnou zeptám, co všechno je dnes v náplní práce laboratorního diagnostika? Ono kdysi to spíše bylo známo a ta profese se přímo jmenuje zdravotní laborant, ale ten studijní program se jmenuje laboratorní diagnostika ve zdravotnictví. A je to v podstatě pro mnohé lidi jakoby taková neznámá, utajená funkce, profese někde schovaná a v podstatě si nikdo neumí představit, co to je. Tady trošičku jsme to tím pozadím se snažili přiblížit, že je to v podstatě zpracování vzorku veškerých biologických materiálů, které může vyprodukovat lidský tvor a různými metodickými postupy vlastně dojít k různým kritériím, parametrům, které potom pomáhají vlastně lékařům v té diagnostice. Jsou v podstatě, když si představíte sestřičku jako parťáka lékaře v rámci terapeutického procesu, tak vlastně laborant je takový parťák pro toho lékaře v rámci toho diagnostického postupu. Vy sama asi můžu prozradit, že jste absolventkou tohoto oboru. Co vám na něm osobně přijde třeba zajímavé? Asi ta širokospektrálnost. Jo? Ono to opravdu není úplně jenom o těch zkumavkách, jo? Protože musíte znát přístroje, musíte mít trošičku to technické myšlení, logické myšlení, musíte umět sice manuálně i v té laboratoři, ale musíte znát i princip těch metod a samozřejmě i s tím výsledkem, co si s ním počít. To není jenom o tom, že vyhodím nějaký parametr ven a lékař si má poradit. Tam se očekává nějaká taková ta spolupráce, převážně už potom v tom magisterském stupni, opravdu toho parťáka ve smyslu, že jakoby pomůže i třeba navodit, jaké další parametry by bylo vhodné stanovit, aby ta diagnostika a následně potom ta terapeutická léčba byla vhodná a byla ta nejlepší. Takže ta širokospektrálnost a možná ta modernizace, ono to jede opravdu v rámci těch přístrojů neuvěřitelně kupředu. Kde všude se mohou absolventi tohoto programu na naší lékařské fakultě, kde všude se pak mohou uplatnit? To je v podstatě veškerých těch laboratorních odvětvích. Je úplně jedno, jestli to bude privátní sektor, anebo to bude veřejný sektor. Je úplně jedno, jestli to bude při zdravotnických zařízeních typu nemocnic, nebo to budou nějaké soukromé laboratoře. A v rámci těch odborností je to v patologii, histopatologii, cytologii, v genetice. Jo? Dneska moderní reprodukční vlastně medicína bez embryologa nic neudělá, bez laboranta taky nic neudělá. Biochemici samozřejmě, hematologové, v rámci transfuzního lékařství neustále slyšíme výzvy darování krve, ale zatím potom v pozadí jsou samozřejmě také laboranti. Na závěr se zeptám, jestli se i v tomto oboru mohou studenti na lékařské fakultě věnovat vědě a pokud ano, tak třeba jak? Určitě na všech našich studijních programech se mohou studenti zapojit, konkrétně ale v tom zdravotním laborantovi, když to vezmu přímo s tím názvem té profese, tak oni vlastně je to 3 leté bakalářské studium a končí vlastně bakalářskou prací a oni zhruba už od 2. ročníku se vlastně podílejí na té své bakalářské práce a mnohdy už jsou součástí nějakých výzkumných týmů a ta bakalářská práce může být mezi dílčím vlastně krokem a kromě teda nějakých prezentací na konferencích a mnoho vlastně, pokud je velice kvalitní, tak být vlastně součástí i nějakých nových zavádění, nových metod právě do té laboratorní diagnostiky. A to je přesně to, co ty studenty baví, protože je to hodně o praxi, o
to vlastně o tom vlastně aplikace té teorie do té praxe. Není to opravdu jenom nějaké informace, na které si nedokážu v podstatě ani šáhnout. Já vám moc děkuji za odpověď a přeju co nejvíc spokojených studentů. Děkuji moc. Epidemiologie a ochrana veřejného zdraví. Obory, které byly doposud do jisté míry přehlížené a opomíjené. Proč tomu tak je a proč se to možná i na základě letošního roku brzy změní, tak o tom si budu povídat s přednostou katedry Ústavu epidemiologie a ochrany veřejného zdraví docentem Rastislavem Maďarem, ale také s paní docentkou Hanou Tomáškovou a paní magistrou Andreou Daleckou. My si tady teďka budeme povídat o tématu ochrany veřejného zdraví a epidemiologie, protože pan děkan je zároveň přednostou Ústavu epidemiologie a ochrany veřejného zdraví. Ten obor jako takový je z mého pohledu, nebo minimálně byl dlouhou dobu přehlížený a do jisté míry opomíjený. Jestli se mnou teda pan děkan souhlasí, a pokud ano, tak proč tomu tak podle něj je? Souhlasím. A dokonce, když jsem byl někde v médiích, tak měli stejný problém, jako vysloví to slovo epidemiologie. A teď už většina lidí to celkem zvládá, alespoň občas. Epidemiologie je zajímavý obor v tom, že má své samostatné portfolio, když to řeknu moderním slovem, to znamená svoji samostatnou oblast. A současně je de facto takovým průnikovým oborem se všemi ostatními zdravotnickými obory. Takže my jsme schopni spolupracovat se všemi ostatními kolegy napříč lékařskou fakultou, a nejenom teda lékařskou fakultou. A nezabývá se teda jenom infekčními nemocemi, ale celou řadou neinfekčních nemocí a tak dále, a statistikou a podobně. A druhou integrální součástí, nebo hlavní součástí je hygiena, a ta se taky zabývá velmi zajímavými oblastmi, hygienou dětí a dorostů, životním, pracovním prostředím, například výživou. Takže v podstatě velké množství studentů si tam najde to, co je baví a čemu by se chtěli profesně věnovat. A ten význam, jak už jsem naznačil a jak asi všichni už vnímáme, i nezdravotníci, význam epidemiologie zdůraznila stávající pandemie, která poukázala na to, že vlastně epidemiologové a hygienici vlastně zachraňují lidské životy a že ta jejich práce je extrémně důležitá nejenom pro svět medicíny, ale pro celou společnost. Já myslím, že se asi shodneme na tom, že ten letošní rok a který nás do jisté míry překvapil a zaskočil, tak že to asi nebude poslední taková nemoc, se kterou se v rámci Evropy setkáme, protože i v důsledku globalizace, cestování a podobně, to asi nebude úplně poslední pandemie. Takže i ten význam epidemiologů a vlastně obecně absolventů oboru ochrany veřejného zdraví budou mít tu uplatnitelnost jako určitě. Ano, je to tak, ale znovu zdůrazňuji, že není to jenom situace pandemie. Jako my už teď možná očekáváme, že každých 10 let nás bude čekat, jak to bylo vlastně v minulých dvou dekádách, že nejdřív byl SARS, potom MERS po 10 letech přibližně, teď je nový koronavirus. Bohuji, co bude za 10 let, mezi tím mohou být nějaké chřipkové pandemie, ale zdůrazňuji, že význam epidemiologie a hygieny rozhodně není jenom vlastně v řešení a v ochraně zdraví populace před epidemiemi a pandemiemi, ale mají tak široký záběr, že skutečně jsou asi možná jedním z nejpestřejších vlastně zdravotnických oborů i ke studiu, protože to spektrum předmětů, které musí vystudovat, je velmi, velmi široké. A myslím si, že pokud někoho nebaví fyzika a statistika, tak se najde v něčem jiném a naopak. Já myslím, že asi paní docentka Tomášková nás doplní. Já se rovnou paní docentky zeptám, kde všude se tedy mohou posléze absolventi oboru ochrany veřejného zdraví uplatnit? Kde všude můžou působit?
Tak to uplatnění je velmi široké, jak už pan děkan naznačil, a například na ústavu, na zdravotním ústavu se sídlem v Ostravě pracuje přibližně přes 30 našich absolventů. Je to na třeba oddělení fyziologie práce, potom jsou to klinické laboratoře, no ale samozřejmě se uplatní i na krajské hygienické stanice po celé republice. Máme také absolventy na státním zdravotním ústavu v Praze, na ministerstvu zdravotnictví pracují, no a samozřejmě uplatňují se také i v soukromé sféře, jsou to různé laboratoře, pak samozřejmě můžou jít i pokračovat u nás v doktorském studiu. Je to vlastně doktorské studio zaměřené na hygienu, preventivní lékařství a epidemiologii. Po ukončení mohou zůstat, někteří zůstávají tedy u nás a někteří odcházejí třeba i na další univerzity. Univerzita Palackého, tam máme dokonce jednu absolventa, který už má titul docent. Pak také můžeme se s nimi setkat třeba v nemocnicích jako nemocniční hygieniky. Pak mají, mohou jít i zabývat se vědou, a to jsou například dva absolventi, kteří jsou na Akademii věd. Takže opravdu to uplatnění je velmi široké. Paní docentko, vaše katedra dělá řadu zajímavých průzkumů a výzkumů, tak já jenom poprosím, jestli byste je mohla krátce přiblížit. A moje taková doplňující otázka je, jestli se na nich mohou nějak podílet studenti oboru ochrany veřejného zdraví. Samozřejmě ta výzkumná činnost je jednou ze součástí naší práce, takže zabývají se tím jak naši pracovníci, tak také studenti. Například studentka doktorského studia se teď zabývá nebo obdržela grant na výzkum vysokofrekvenční audiometrie. Naše kolegyně, paní doktorka Jandáčková, ta zase se zabývá dlouhodobě variabilitou srdeční frekvence. No a samozřejmě teď je důležitý pro nás excelentní výzkum, kdy jsme zapojeni do projektu HAJE. Tento projekt se zabývá vztahem znečištění ovzduší a zdravotních vlastně následků, životním stylem, prostě to, co může ovlivňovat zdravé stárnutí. Na tomto projektu spolupracujeme s Centrem epidemiologického výzkumu. No a na všech vlastně těch výzkumech se podílejí i studenti, jak magisterského studia, tak i doktorandi. No a samozřejmě ještě v současné době je tady výzkum spojený s COVID-19, kdy jsme se zapojili jako lékařská fakulta do celoplošného testování protilátek. Bylo to v květnu v Moravskoslezském kraji. Samozřejmě podílel se na tom i zdravotní ústav se sídlem v Ostravě, krajská hygienická stanice Moravskoslezský kraj. Pak teď to byly třeba ověřování validity antigenních testů. No a my máme také svoje dotazníkové šetření, které se zabývá vnímáním rizika spojených s šířením COVID-19. Byl to první vlastně průzkum v dubnu. Tam se nám zúčastnilo asi 9000 respondentů z celé republiky a nyní na to navazuje další výzkum, který jsme spustili minulý týden, a je to vlastně pokračování, je to reakce na tu druhou vlnu pandemie, takže budeme se těšit na výsledky. Paní magistro, vy jste vlastně taky absolventkou oboru ochrany veřejného zdraví. Zároveň vlastně jste v jednom z projektů vedoucí epidemiologů mladší generace. Tak teď, když se na nás dívá mladší generace, řekněte, co vás osobně na tom oboru baví a co vás vlastně k němu přivedlo, nebo proč jste se rozhodla zrovna pro tento obor? No, tak já, když jsem se zhruba před těmi 10-12 lety rozhodovala, co jít studovat po gymnáziu, tak mě právě na oboru epidemiologie nesmírně zaujala ta hlavní jednoduchá myšlenka, a to ochránit veřejné zdraví před rozvojem závažných onemocnění. No a tím, že těch faktorů, které přispívají k rozvoji těchto onemocnění, je celá řada, můžou to být nepříznivé pracovní podmínky, kuřáctví nebo jiný nepříznivý životní styl, expozice chemickým látkám v potravinách a podobně, tak to studium se pro mě stalo jako velice pestrým, velice rozmanitým, jak už tady zmínil pan docent Maďar. A to si právě myslím, že naše nové potenciální studenty může velice zaujmout. A ráda bych taky podotkla, že tím, že to studium nebo ty jednotlivé složky epidemiologie a ochrany veřejného zdraví jsou takto široké a celkově moderní medicína směřuje tím preventivním směrem, tak i to studium může být velice perspektivní pro naše budoucí studenty.
Já myslím, že na tu perspektivitu poukázal i letošní rok, byť ano, pane děka, nevím, není to jenom o infekčním onemocnění. A ne, se mnou si můžete povídat o pandemii do nekonečna, to já poslouchám. Každopádně moc děkuju za vaše odpovědi a přeju spoustu spokojených studentů a doufám, že k ním přibude i řada těch potenciálních, kteří se teď na nás dívají. Pokud se chce člověk věnovat nutriční terapii, proč by měl zamířit na vysokou školu? A kde všude absolventi nutriční terapie najdou uplatnění? Tak o tom si teď budu povídat s paní magistrou Karin Petřekovou a paní magistrou Naděždou Borzenko. Dobrý den, já vás vítám tady na dnešním povídání, které se bude tentokrát týkat nutriční terapie. Vy obě dámy působíte na naší lékařské fakultě, věnujete se tomuto oboru. A já se tedy zeptám, paní magistro, pro začátek, protože téma zdravého životního stylu je dneska velmi populární. Proč by měl jít člověk studovat vysokou školu? Nestačí si udělat nějaký certifikovaný kurz, který si prostě potom někde hezky zarámuju, dám si ho do kanceláře a budu poskytovat poradenské služby? Proč studovat vysokou školu? Ano, v podstatě máte pravdu, že nestačí zarámovat si nějaký certifikát, protože v podstatě veřejnost a také případní uchazeči o studium, které je zaměřeno na výživu, mohou mít jakoby v tomto nejasné informace, jelikož ty profese nebo ti odborníci, kteří se jakoby nějak označují jako výživoví poradci, výživoví kouči, případně nějací specialisté výživoví se jmenují velmi podobně jako nutriční terapeuté. Takže nestačí certifikovaný kurz, protože po vlastně ukončení tohoto certifikovaného kurzu tito odborníci nejsou zdravotničtí pracovníci. V podstatě mohou poskytovat poradenství a nemají v názvu toho oboru jako my slovo terapie. Jo, to znamená, nutriční terapeut, který se vzdělává na univerzitě, se v podstatě podílí na léčbě pacienta. Nejde tady jenom o nějakou prevenci nebo nějaké poradenství, což je velmi podstatné. Takže ono to zní dost podobně, ale vlastně mezi nutričním poradcem a nutričním terapeutem je obrovský rozdíl. Obrovský rozdíl. Tady se jedná vlastně i o to, že v tom zdravotnickém zařízení ten nutriční terapeut pracuje jako zdravotník. Pracuje v týmech, nutričních týmech, kde těch zdravotníků působí více a poskytuje specifickou nutriční péči. Jo, pečuje vlastně o onkologické pacienty, o pacienty s poruchami metabolismu, o děti, které mají nějaké vývojové metabolické poruchy. A tady opravdu nestačí krátkodobý kurz. Tady je potřeba mít hluboké znalosti. Pokud se teď na nás dívají studenti, studentky, které zvažují, že půjdou studovat právě obor nutriční terapie, proč by si měli vybrat naši lékařskou fakultu? Tak určitě musíme vyzdvihnout to, že naše lékařská fakulta je mladá, je moderní, nabízí mnoho nelékařských oborů a my jsme velmi rádi, že mezi těmito nelékařskými obory je právě i obor nutriční terapie, který nabízíme jak v prezenční, tak v kombinované formě. A tím jsme jedineční, protože v kombinované formě bakalářském stupni tento obor je pouze v Ostravě, což umožňuje vlastně dostudovat si univerzitní vzdělání v oboru třeba stávajícím nutričním terapeutkám z praxe, které toto vzdělání ještě univerzitní nemají, případně jiným třeba zaměstnaným osobám, které pracují v příbuzném oboru, ale mají o vlastně výživu a dietologii velký zájem. Tím, že nutriční terapeut nebo student tohoto oboru bude studovat na naší lékařské fakultě, tak předpokládám, že se asi nevyhne studiu i takových předmětů, jako je třeba anatomie. Je to tak? A pokud ano, tak vlastně proč? Je to tím, že nutriční terapeut je vlastně zároveň zdravotník? Přesně tak. Je to v podstatě zdravotník, je to nelékařská profese. Všechny ty bakalářské obory zdravotnické
mají takový společný vlastně teoretický základ předmětů, které jsou dané dokonce legislativou. A krom toho je samozřejmě potřebují i pro tu profesi, takže ať už to je anatomie nebo fyziologie, nebo patofyziologie a jiné předměty, tak prostě ten nutriční terapeut je potřebuje znát. A na ně potom vlastně navazují předměty odborné, které už jsou profilující pro ten daný obor. Já se zeptám paní magistry, protože my už jsme se toho trošku dotkli, ale můžete popsat šířeji, kde všude se tedy absolventi naší lékařské fakulty oboru nutriční terapie tedy mohou uplatnit? No, po úspěšném absolvování studia nutriční terapeuti mohou se uplatnit za prvé ve zdravotnických zařízeních, a to jak statních, tak nestatních, na odděleních, ambulantně. Dále mohou se uplatnit i ve stravovacích provozech, třeba i v nějakých sociálních zařízeních, například domovy pro seniory, a nebo třeba ve školním stravování. Dále potravinářský průmysl, taky velmi široký takový sektor, pro nutriční terapeuty. Následně, pokud někdo chce a má zájem pokračovat na akademické půdě, tak může zůstat na univerzitě, pokračovat v doktorském studiu nebo třeba v nějakém výzkumu, výživy a tak dál. Ale pokud nutriční terapeut to jako nejde jenom o nějakou péči o pacienty. Můžeme se uplatnit třeba i na státním zdravotním ústavu, anebo na krajské hygienické stanice, anebo třeba i na ministerstvu zdravotnictví. Paní magistro, já se zeptám, proč třeba vy osobně jste si zvolila obor nutriční terapie a co vás přivedlo do Ostravy? No, tak jak jsem povídala dřív, tak ta touha pomáhat lidem, ta ve mně byla asi už od dětství. Moje maminka je lékařka, tak vždycky už i v raném dětství my jsme spolu před spáním četli ne pohádky, ale učebnice anatomie a fyziologie a následně tím tou mou druhou zálibou bylo vaření. Vždycky jsem zajímala o jídlo, zajímala jsem o nějaké nové potraviny, zkoušela a tak dál, takže prostě to vždycky byla takové moje nějaké hobby. No a třetí, co mě taky motivovalo studovat třeba i někde v zahraničí, tak to je myšlenka, že dneska bez kvalitního vzdělání to prostě nejde, je prostě klíčové. Takže tak mě prostě můj nějaký výzkum přivedl do České republiky, kde jsem prostě dozvěděla, že tady je spousta univerzit, které poskytují kvalitní vzdělání a je tady i obor nutriční terapie, což pro mě teda byla úplně bomba, protože prostě zhrňuje všechno, co já mám ráda. Takže jsem se prostě rozhodla, že přijedu sem a to vystuduju a prostě budu pomáhat lidem správně se stravovat. A já jsem strašně ráda, že tady v Ostravské univerzitě se tomu můžu věnovat. Pro mě to velká výhra v životě. A my jsme hrozně rádi, že jste zakotvila právě na naší Ostravské univerzitě. Děkuji. Já se ještě zeptám na závěr trochu pro odlehčení. Pokud tedy někdo přemýšlí o tom, že chce studovat nutriční terapii, měl by k tomu mít nějaké předpoklady, dejme tomu, už se třeba na té střední škole zajímat o zdravý životní styl, o obsah a složení potravin a podobně. Je to jakýsi předpoklad k tomu, že tady tihleti studenti budou úspěšnými absolventy naší fakulty? No, určitě jako ten zájem o životní, zdravý životní styl je vhodný, avšak není tou nejdůležitější podmínkou. Věřte mi, že jakýkoliv student, který začne se studiem nutriční terapie dřív nebo později, začne se zdravým životním stylem. Ale jako podle mě, jako tou nejdůležitější podmínkou, který každý student uchází o, který má zájem o studium na lékařské fakultě, ten hlavní předpoklad musí být touha pomáhat lidem. To stejné musí mít i nutriční terapeut, to je za prvé, a za druhé určitě láska ke studiu, protože toho jako bude docela dost. Vždycky si musíme nějak vyvíjet, třeba nějak mít kritické myšlení, používat evidence-based nějaké ty data a tak dále, prostě s tím pracovat a prostě být chtít nějakým odborníkem. To je ta největší podmínka.
Tak já vám moc děkuji za odpovědi. Já doufám, že a věřím tomu, že jsme odpověděli i studentkám a studentům, kteří nás teďka sledují, a přeji hodně úspěchu v další práci. Děkujeme. Děkujeme moc. Ergoterapie nebo fyzioterapie? Který z těchto oborů zvolit? A pokud si zvolím jeden nebo druhý, kde všude najdu uplatnění? Tak o tom si teď budu povídat s paní magistrou Marcelou Dabrovskou a s paní doktorkou Jarmilou Kristýníkovou. Paní doktorko, paní magistro, dobrý den. My si dneska budeme povídat o tématu fyzioterapie a ergoterapie. Já se proto hned, když zůstaneme u toho tématu fyzioterapie, zeptám, pokud tedy studenti přemýšlí o tomto oboru, proč by si měli vybrat právě lékařskou fakultu? Tak asi na úvod by bylo dobré, kdybych řekla, že lékařská fakulta nabízí studium fyzioterapie jak v bakalářském studijním programu, tak v navazujícím magisterském studijním programu. Ta fyzioterapie má na lékařské fakultě dlouholetou tradici. My jsme byli jedním z prvních zakládajících oborů, tehdy ještě zdravotně sociální fakulty. Takže je to opravdu dlouholetá tradice a za tu dobu se nám podařilo, myslím si, vybudovat velmi slušné zázemí. Ať už se to týká teoretických předmětů, nebo potom té praktické výuky samotné, kterou studenti velmi kladně hodnotí potom třeba při té zpětné vazbě. Takže máme na ústavu odborné učebny, které jsou velmi slušně vybavené. Snažíme se je vlastně vždycky inovovat podle těch nových trendů, aby studenti měli možnost vidět to nejnovější, co v té fyzioterapii je. V současné době vládne robotická rehabilitace, takže i v rámci cvičné nemocnice, která se chystá v areálu, tam budeme mít své místo, budeme tam mít opravdu hodně přístrojů z té robotické rehabilitace. V současné době máme vlastně vybavenou celou elektroléčbu. Tak to je to zázemí, kde si studenti mohou ty jednotlivé metody, fyzioterapeutické koncepty zkoušet na sobě, než jsou v uvozovkách vypuštěni do té praxe s pacientem. A pak to, co studenti teda vždycky říkají, že to je strašně fajn, tak jsou řízené praxe. Semestrální řízené praxe, které máme dlouhá léta. Máme už vybudovaný tým zkušených fyzioterapeutů, kdy ti studenti vlastně pod dozorem toho fyzioterapeuta provádí práci s pacientem v podstatě na všech klinických odděleních. Takže pracují s ortopedickým, traumatologickým, neurologickým pacientem. Dostanou se i k dětskému pacientovi, mohou s tím vyučujícím vlastně konzultovat ty problémy z hlediska diagnostiky a terapie. Takže to si myslím, že je velkým benefitem pro to studium zrovna na Lékařské fakultě Ostravské univerzity. Já jsem shodou okolností nedávno psala článek, kde jsem se věnovala tématu, kdy studenti fyzioterapie docházejí i na neonatologické oddělení a vlastně rehabilitují s dětmi nedonošenými. Takže můžete potvrdit to, že to spektrum oddělení, kam se dostanou, je opravdu široké? To je pravda. Oni v rámci toho bakalářského studia projdou všechna základní ta klinická oddělení. To znamená, jak už jsem říkala, traumatologii, ortopedii, kardiologii, ARO. Trošičku se tak dotknou i té neonatologické problematiky a ta je potom hlavně v tom navazujícím magisterském studiu, kde opravdu praktikují i na těch nedonošencích. Paní magistro, my si tady budeme teď povídat i o ergoterapii. Já bych řekla, že o té ergoterapii jako takové, nebo že jí možná není věnována taková pozornost, minimálně třeba mediální, tak můžete jenom popsat, v čem tkví ergoterapie jako taková a co je vlastně v náplní práce ergoterapeutů? Takže děkuji za otázku. Musím říct, že ergoterapie ve vyspělých státech je opravdu prestižní profesí a pevně věřím, že i se jednou dočkáme toho, že v České republice bude stejně uznávána tato profese, jak je v zahraničí. Je to zdravotnická profese a nejza jedním slovem popsat náplň práce ergoterapeuta. Je to opravdu komplexní obor, kdy pracujeme na konkrétních funkcích. Lékař tomu pacientovi zachrání život, ale vy ho ten život učíte znovu žít. To znamená, že ho učíte běžné funkce, které
on pro ten život potřebuje. To znamená, učíme ho soběstačnosti, učíme ho vrátit se zpět do rodiny, do toho konkrétního prostředí, ve kterém bydlel, ve kterém žil a působil, vrací se zpátky ke svým zájmům, ke svým koníčkům a zálibám, tak aby žil znovu plnohodnotný život i s tím daným handicapem, který má ten pacient. Takže naši studenti se učí od vyšetření přes zapojení do konkrétních funkčních aktivit. Fyzioterapeuti, kolegové fyzioterapeuti, s kterými musíme spolupracovat a rádi s nimi spolupracujeme, nám toho pacienta připraví po stránce svalové. Pacient odchází od fyzioterapeuta, má svalovou sílu, má rozsah pohybu, ale neumí ho zapojit do konkrétní funkce, do konkrétní aktivity. Takže ten rozsah a ta síla mu nepomůže k tomu moc, když se neumí prostě učesat, když neumí si udělat potřebnou hygienu po vyprázdnění, když se neumí umýt, neumí si nakrájet jídlo, a obléknout oblečení. Takže to jsou takové základní aktivity, které studenti vlastně pacienty učí. Učí je zlepšit hrubou jemnou motoriku, koordinaci, vytrvalost, pracují s pacienty s kognitivním deficitem, jak s dětmi, s dospělými, se seniory, v zdravotnických zařízeních, sociálních službách, s pacienty, tak jak jsem říkala, s kognitivním deficitem, kdy provádějí trénink paměti, koordinace, tak se. Je to opravdu pestrá škála aktivit, kterou opravdu ergoterapeuti musí umět a znát. Kde všude se absolvent oboru ergoterapie tady může uplatnit? Takže naše ergoterapeuti, poptávka po ergoterapeutech v České republice je opravdu velká a naši ergoterapeuti najdou uplatnění v zdravotnických zařízeních, zařízeních sociálních i pedagogických služeb, v zařízení, kde se dělá předpracovní a pracovní ergodiagnostika, v nemocnicích, lázních, v psychiatrických léčebnách. Ta škála toho uplatnění opravdu je pestrá, takže od sociálních služeb přes zdravotnictví až k pedagogice. Pokud dneska studenti středoškolští stojí před volbou, jestli jít studovat ergoterapii nebo fyzioterapii, co by mělo být tím klíčovým faktorem, na základě kterého se rozhodnou pro ten nebo ten obor? A já bych to shrnula asi tak, že pokud jste empatičtí, kreativní a máte rádi výzvy, běžte studovat ergoterapii, protože ergoterapie je opravdu krásný obor. A tam, kde ztrácí pole působnosti jiné profese, má ergoterapeut vždy ještě hodně co zlepšit do toho pacienta. A je to takzvaně taková třešnička na dortu, jak říká naše kolegyně. Já bych to ještě doplnila, bych kolegyně ráda doplnila. Je to fakt, že je to taková třešnička na dortu. My máme spoustu absolventů, kteří mají vystudovány oba obory, což je úplně perfektní pro tu následující práci. A já bych řekla, že možná na tu fyzioterapii jsou to lidé, kteří musí být taky kreativní, to bez zesporu. Jsou fyzicky hodně zdatní, mají rádi pohyb. To je asi to, co by měli splňovat. Já děkuji moc a přeju mnoho spokojených studentů. Děkujeme. Děkujeme. O tom, proč studovat medicínu v Ostravě, jaké to skýtá výhody, přestože jde o nejmladší lékařskou fakultu v České republice, tak o tom si budu povídat s děkanem lékařské fakulty, docentem Rastislavem Maďarem, s proděkanem pro vědu a výzkum, panem profesorem Školoudíkem a do studia přijde také paní doktorka Hanka Straková, která je čerstvou absolventkou všeobecného lékařství. Pane děkane, my si tady teď budeme povídat o všeobecném lékařství a medicíně v Ostravě a asi by bylo fér říct, že v současné chvíli jsme v situaci, kdy zatím nemůžeme přijímat mediky na naší fakultu, protože jsme doposud nedostali akreditaci. Můžete jenom krátce říct, jaká je teď situace a kde bychom mohli vědět, že tu akreditaci získáme?
Tak naše fakulta má teď nového děkana, nové vedení a snažíme se o to, abychom celou situaci samozřejmě vrátili do normálu. My máme od léta přerušené akreditační řízení do ledna 2021, kdy podáme nový akreditační spis, respektive upravený akreditační spis, to řízení se obnoví a věříme, že všechno v dalších následujících měsících v první polovině příštího roku proběhne tak, abychom mohli už v září nabrat nové studenty medicíny. Ale je fér říct, že naše fakulta funguje i tak výborně, aby někdo neměl pocit, že je to nějaký paralyzovaný útvar. My máme více než 20 studijních programů a žádný z nich nemá žádný problém vlastně se svou akreditací. Určitý problém vznikl u všeobecného lékařství, který je pravda naší vlajkovou lodí. A ten problém vznikl v podstatě z toho důvodu, že za těch 10 let, a to je ten hlavní důvod, nám trochu sestárly garanti jednotlivých oborů a musíme ten věkový problém akutně vyřešit. Současně se snažíme nastavit systém tak, aby se tato fakulta už vlastně do podobné situace nikdy v budoucnu nedostala. A věříme, že teda už od příštího roku se budeme jenom dál a dál rozvíjet a že budeme uvažovat o novém studijním programu stomatologie, o doktorských studijních programech, postgraduálních a tak dále a tak dále. A samozřejmě druhý faktor, na který chceme klást důraz vedle teda jaksi v řešení těch určitých personálních otázek, je věda a výzkum. Děkuji za to. Já bych na to navázala, protože tady s náma ve studiu je dnes i pan profesor Školoudík, který je zároveň proděkan pro vědu a výzkum. A vy jste také garantem oboru všeobecné lékařství. Když teda zůstaneme u té vědy, tak já se vás, pane profesore, rovnou zeptám, jakým způsobem se dnes mohou studenti naší lékařské fakulty zapojit do vědecké činnosti, do vědeckých projektů? Studenti byli už i v minulosti zapojováni, ale my v současné době tohleto chceme ještě dále zlepšit, tak aby ty možnosti pro studenty byly ještě větší, tak aby se vlastně mohli zapojovat do jednotlivých vědeckých týmů, které tady pracují a budou pracovat v budoucnu. Plánujeme obnovit studentskou vědeckou činnost, takže vlastně všechny ty vědecké týmy budou vypisovat témata na jednotlivé roky, takže studenti budou vědět, jaká témata se tady vědecky řeší a můžou se do toho přímo přihlásit. A zároveň plánujeme i nové předměty vědecké, takže se setkají přímo ve výuce s těmi, co tady tu vědu dělají. Já se ještě zeptám na takovou budoucnost, protože tím, že pod vás spadá věda a výzkum, kam by se podle vašich ideálních představ měla v této oblasti fakulta v následujících letech posunout? Tak jelikož fakulta nebo medicína na lékařské fakultě má velmi krátkou historii, tak i ta věda má tady velmi krátkou historii a výkonnost je ještě pořád na relativně nízké úrovni, takže my budeme muset do nějakých 3-5 let zmnohonásobit vědecký výkon, takže tady nás čekají určitě velmi významné změny, proto plánujeme již od začátku příštího roku založit nová vědecká centra a nabírat nové vědecké kapacity, takže předpokládám, že opravdu do 3 let tady budeme úplně na jiné lékařské fakultě, co se týká vědy. To zní hodně zajímavě. My tady ve studiu máme i paní doktorku Hanku Strakovou. Pro mě je to nezvyk říkat vám paní doktorko, protože my už se známe samozřejmě několik let a já vím, že vy jste byla opravdu hodně aktivní studentka, měla jste nespočet aktivit a já jsem si někdy říkala, kdy to prostě při tom studiu medicíny stíháte. A v rámci těch aktivit vy jste se setkávala i s řadou jiných studentů z jiných lékařských fakult a tam asi jste měla možnost si vyměnit třeba vzájemné zkušenosti, jak ta výuka, praxe a tak dále probíhá u nich, jak u nás. Byla, řekněme, situace nebo byly určité body, kdy jste si řekla, je, tak to jsem ráda, že jako studuju na lékařské fakultě, to jako máme výhodu, že u nás je to takhle a
A jinde to mají zase jinak, ale u nás je to lepší. Já teda musím říct, že těch bodů bylo několik, když jsem si to řekla. Já jsem velmi spokojený student, byla jsem velmi spokojený student, teďka jsem spokojený absolvent čerstvě. A myslím si, že ta naše výuka nás jako hezky připravila na tu praxi. Už teda pár měsíců pracuju a myslím si, že to, co mi dala ta škola, tak jsou věci, které opravdu upotřebím. Setkávala jsem se během studia se studenty víceméně všech našich lékařských fakult, které máme v České republice, a necítím se vůbec o nic ochuzená. Naopak si myslím, že co se týká jakoby těch praktických věcí v nemocnici, tak jsme měli jako obrovskou výhodu. Opravdu jsme se dostali k těm věcem, ke kterým na jiných fakultách jsou třeba pořadníky a oni teda čekají pár měsíců, jestli se tam vůbec dostanou. Tak u nás je to úplně samozřejmost. Dostanou se tam všichni, musí to absolvovat povinně a je to standardní součástí naší výuky. Ano, svým způsobem tím, že za sebou nemáme tu historii, tak je to samozřejmě nevýhoda. Na druhou stranu jsme nová fakulta, takže máme i řadu asi nových výukových pomůcek a tak řekněme nových učeben, máme krásné vlastně posluchárny, učebny a tak dále. Takže i to asi muselo být velice příjemné vlastně, že je to v podstatě úplně nová škola, když se to tak vezme. To určitě. Já si myslím, že ty prostory, ve kterých jsem studovala, se mi velmi líbily. Bylo to příjemné tím, že bylo to všechno nové. Já jsem teda nastoupila ještě v době, kdy ta naše nová budova ještě nebyla otevřená. Jsem byla u toho otevření a byla to hezká změna. Myslím si, že naše vybavení je úplně fajn, adekvátní a co se mi nejvíce líbí a co nejvíce jsem oceňovala, bylo přístup těch lékařů v nemocnici, protože přece jenom nás je opravdu málo těch studentů a máme obrovskou fakultní nemocnici a těch příležitostí jako pro přímý kontakt s pacientem i pro kontakt těch lékařů s námi ty příležitosti byly opravdu velké. Já se teďka zeptám úplně otevřeně. Když jste se hlásila na lékařskou fakultu, byla Ostrava vaše volbou číslo jedna? Já jsem se teda hlásila dvakrát, protože poprvé jsem se nedostala a vždycky byla mou volbou Ostrava. Já jsem přihlášky i jinde, ale nějak jsem vždycky chtěla zůstat tady ve městě, co jsem měla kamarády, co tady studovali už, tak ti byli moc spokojení. Absolventi teda v té době ještě nebyli, ale pár ročníků už studovalo a říkali samé výhody, říkali, že je to fajn, tak já jsem byla rozhodnutá pro Ostravu. Takže nelitujete a kdyby existoval stroj času, tak Ostrava by zase byla volbou číslo jedna. Určitě, už jenom pro tu podporu mimoškolních aktivit, jak jste říkala. Děkuju moc za tohle krásné povídání. Já věřím tomu, že třeba přesvědčí zase nějaké další nerozhodnuté studenty. A teď už je to jenom na případně nich, pokud se rozhodnou pro Ostravu. Pokud ano, myslím, že to bude jenom dobře. A my jsme v úplném závěru našeho dne otevřených dveří na Lékařské fakultě Ostravské univerzity. Já moc děkuju, že jste nás dnes sledovali. Doufám, že jsme vám zodpověděli všechny otázky a pokud ne, stále nám je můžete posílat, ať už na Facebook nebo na Instagram. Na Instagramu také pokračuje stream s jedním z našich studentů Lékařské fakulty Martinem Paličkou, takže nás můžete i nadále sledovat. A já ještě jednou děkuju a přeju pěkný den.